Přijde mi, že vyjádření každý nový nastupující vlády má vždycky jedním z prvních bodů je dostupnost bydlení. Ale ta dostupnost bydlení, jak vidíte v konkrétních článcích, prostě nevypadá dobře. A když se podíváte na, jak já říkám, tvrdý data, to znamená jednoznačnou analýzu trhu bydlení, třeba od Deloitu, tak si všimnete, že v loňském roce 2023 jsme byli na báječném předposledním místě, co se týče dostupnosti bydlení, a co se týče letošního roku 2024, tak jsme bohužel si jizli poslední místo. Ten průzkum samozřejmě bral v úvahu průměrnou cenu bytu, rodinného domu, úroveň inflace, úroveň nezaměstnanosti, úroveň hrubých mezd a samozřejmě hypoteční průměrnou úrokovou míru. Ale bohužel my jsme z toho vyšli ze všech 27 států v Evropě prostě na posledním místě. Já si vždycky říkám proč, protože samozřejmě pod tu pokličku vidím a ty ceny stavebních materiálů máme všichni za stejnou cenu. Není to tak, že by na Slovensku byly o půlku levnější a v Německu o půlku dražší. Máme to zhruba na stejno. Co se týče mzdových nákladů, který vám můžou tvořit klidně druhou půlku, tak si nemyslím, že jsme na tom nějak super dobře, ani zase nějak špatně. A teď si člověk říká, proč u nás prostě ty nemovitosti jsou tak šíleně jakoby nadstřelený. Já jsem nad tím poměrně dlouze přemýšlel, s jedním kolegou jsme přišli na to, že si myslíme, že proč ty ceny nemovitosti jsou tak vysoký, tak zatím je česká nenažranost. A já to zkusím ilustrovat na jednom příkladu. Kousek ode mě, od mého bydliště, developer staví bytový dům. V roce 2024 v lednu klesla DPH ze stavebních prací a domů klesla z 15 na 12%. On vyšel v lednu 2024 s báječnou zimní akcí sleva 3%. Ejhle, samozřejmě, na 12%. Nicméně v dubnu, když ta zimní akce skončila, tak tu cenu nechal na ty původní 15% úrovni, ale už to je samozřejmě z DPH 12%. Čili de facto vydělal další 3% navíc. A tu cenu drží do teďka. Já si myslím, že to je česká nenažranost, protože třeba Polák si myslím, že vydělá daleko míň, ale na daleko větším objemu. A to si myslím, že je ten přístup. Prostě nebýt nenažraný. Ale abych mluvil i konkrétně k nám, tak vám ukážu v následujících videích pár realizací. Jedna z roku 2023, i když ta cena je prakticky obdobná, i v roce 2024, protože ty ceny se nemění. A další realizace, který já říkám, je super kus domu za super cenu. Jak já vždycky říkám, chce to hledat. Nenechat to na jedné kartě a opravdu hledat, protože ten trh a ty firmy mají strašně roztáhnuté nůžky. V tom standardu stále uvidíte, že někdo prostě mrská v obyčejný radiátory, nebo dokonce přímo to by jsem ještě viděl, někdo vám standard dá za slušnou cenu. A zkusme se podívat na následujících 3 šotech na domy, jeden z roku 2023, kterým začneme, to znamená 85 metrů po 3 miliony, já říkám báječná cena. Tak, klasika, rozvaděč. Levný domek, ještě jsme před revizí, jo? To znamená, je potřeba dát záslepky, ale když se na to podíváte, to vystrojení je v pořádku. Jo? Máme tady svůj připětí, hlavní proudový chránič, světelné okruhy jsou 2, jsou taky na svůj proudový chránič. Máme ještě dokonce nějakou venkovní přípravu 3fázovou pro bazén, tady jsou zásuvkové okruhy. Ohříváme boilerem, takže nám tady je stykač, máme tady přípravu pro klimu, takže tady máme dokonce ještě klimu, tady máme proudový chránič jeden, druhý. Jo, no. Stykače topení, jo, stykače topení, protože tady je elektrická podlahovka, záslepka. Jo, čili ano, už není žádná rezerva, ani tady, ani tamhle, pro případy nějaké rozšiřování, ale zase berme, že jsme 85 metrů čtverečných a ven máte vytáhnutý 3 fáze, jo, takže po 3 miliony. V každém pokoji je elektrická podlahovka, to znamená, každý pokoj má svoji vlastní regulaci zónovou, je tady digitální prostorový termostat, dotykový, připojitelný na Wi-Fi, případně s vlastním programováním. Jsme na záchodě, obklad ze zhora zakončený elkovou lištou ve standardu. Půdní výlez, půdní schody s dodatečným zateplením, tady máme takovou lehkou malou technickou místnost, boiler, pračka, ještě osadit roháky. A máme tady i redukční ventil. Jo, i redukční ventil v takhle malém domě je potřeba. U nás ho dáváme standardně, čili to je redukční ventil. Světe div se, je tady i cirkulace. Jo, samozřejmě není osazená v tuto chvíli. My vždycky uděláme tu cirkulaci a když klient uzná za vhodný, tak osadíme to cirkulační čerpadlo.
a klient de facto si to, instalatér to může propojit a za nějakou částku plácnu třeba 5000 korun, tu cirkulaci tady může mít, protože je to bungalov a jak se říká, do koupelny, no, relativně blízko, do kuchyně je to dál, jo, tam to je možná 6 metrů, čili malá technická místnost. Tak jsme v koupelně, možná poznáváte IKEA, záchod, Siko, pozor, tady to je bez mopu samozřejmě, tady máme vanu, která je z litýho mramoru, má 140 kg, takže tam opravdu něco vážila, takže ten standard rozhodně není nízký. Dno vany rovná se dno dlažby, jo? Je to vlastně úplně posazený, že člověk sedí v úrovni dlažby, ale je to opravdu litý mramor, to znamená žádný zakončování nebude pěkný. Sprchový kout, otokový žlab s termostatickou baterií. A myslím, že tohle je taky IKEA zrovna. Nebo tady. Difuzně otevřeno s rekuperací a pozor, s užitnou plochou, včetně garáže. 180 metrů čtverečních. Plus bonus navíc ten carport. Ten carport mimochodem klienty stál 65 000 korun. Takový, jak já říkám, bonusek. Tak třeba tady. Sice necelých 90 metrů čtverečních jenom v přízemí, patro není udělaný na klíč vůbec, ale máte ve standardu tepelko, difuzně otevřeno, rekuperace a pak tenhle ten báječný carport, který má 11, myslím, že na 7. Vejdou se sem 3 auta vedle sebe, budou zajíždět tady tím směrem. Tohle je, jak já říkám, když máme s klientem dobrý vztahy, tak vždycky dostane nějaký bonus, jo, za super cenu, třeba za náklad. A tady to byl vložený ten carport. Když se na to podíváte, kolik tady je prostě, jak já říkám, konstrukce, tak za tu částku, co klient platil, si myslím, že to je úplně, dá se říct, bingo, protože můžu vám říct jenom tohleto železo, který tady je, stálo i s dopravou 26 000 korun. Jo, jenom tohleto železo stálo 26 000 korun. Takže jak já říkám, dobrý kauf. Nicméně to bylo 2024, můžete nabídnout, že v roce 2025 může být cena jinačí, ale není to tak. Třeba teďka děláme základy na stavbu, kterou budeme začínat někdy v lednu a 125 metrů čtverečných prostě dokážeme udělat na klíč za tu báječnou cenu. A vůbec to není ošizený, máte tam HS portál, máte tam rekuperaci. Je to na klíč dobrým standardu. Slyšeli jste to na pozadí, nám hrála trošku na začátku vánoční muzika, protože se blížíme k Vánocům. A když se podíváte detailně na ten domek, tak uvidíte, že tam někde nahoře máme vánoční osvětlení. Ano, klientovi jsme tady vánoční osvětlení udělali na jeho přání, když jsme dělali fasádu. Čili to asi vše z tohoto videa. Hezké Vánoce, vše dobré do příštího roku. A já doufám, že se budeme potkávat na dalších zdařilých realizacích za dobrou cenu, jak já říkám.